Jak se modlí učitelé, matky šesti dětí, nebo třeba hokejoví brankáři? A jak dojít spasení? Samozřejmě člověk může odpovídat jen sám za sebe, za svoji nějakou škobrtavou životní cestu. Nejen na to se ptal Marek Orkovácha svých hostů v pořadu Ateliér užité modlitby. Dnešní díl jako není jen tak. Jak zodpověděl jeho otázky básník, spisovatel a publicista Miloš Doležal, to si můžete vyslechnout ve středu, krátce před třetí odpolední, na Noé.